Dobré, aby ti nohy nevyjížděly. Počúvajte! Rodičové milí, nastala ta hodina, kdy vás dojela pozdravit celá královská družina. Vašeho syna jsme si svobodně za krála zvolili a chcem vás požádat, abyste ho pod naši ochranu svěřili. Víme, že Přemek je povej šlechetné, vychovaný v lásce a radosti, bude ozdobu probíhajících našich dolňáckých slavností. Dnes je naše město zabalené zpěvem, hudbou a tancem, ale nic se nebojte, my vám vašeho syna vrátíme dřív, než bude první hvězda nad kaštáncem. Dílou! Ke koňom buďte mírní, aby se nesplašili a nějak u pastoru nevyvedli. Hostom domácím aj přespolním, buďte srdečný a milí, žulávky říkajte slušné a je vtipné. Občas to aj na kole projedu, ale co mě mu dělají? Počúvajte! Horní, dolní, domácí aj přespolní! Co vám budu povídat o této slavnostní neděli? Zastav na koníčku, ostaň sát, nech já můžu českých hostů přivítat! Vítajte na naše slavnosti, ukážem vám naše starodávné zvyklosti. Je to za králů velice oblíbená, kterou naša chasa prováděla už od pradávna. Máme krála chudobného, ale poctivého dnešním dnem a vás prosíme, abyste nám přispěli nějakým darem. 50 a 100 bereme, za každý dar srdečně děkujeme. Přejeme vám, abyste za vluku poměli a na všechny trampoty zapomněli. Milo, počúvajte! Náš starosta, Jan Šimčík, má muziku a vínko rád, s každým je dobrý kamarád. Je to milka, věrná žena, občas trochu naježená. A když si udělá strážného anděla, Hýlom, počuhajte. Minulé období jsme měli dvůch místostarostů, hrůzu měli Hlučané naprostu. Co se vlastně stane, když jenom jeden ostane? Nestalo se nic, teď to víme a aj dost ušetříme. Tož Davide, jenom tak dál, kdo by se tu čerta bál? Jo!
Hýlo, mýlo, počúvajte! Trýzian hájek, pohluku ráno spocený létali, aby každému, jak se zdobí, kuň ukázali. Večer jsme jich volali z pívanouského zbora, ale říkali, že se nemůžu pohnout ze svého dvora, že celý život mají teď na ruby, protože se jí nevracají jejich nejlepší houby. Hýlom! Ještě, když jsou zde, tak je